Od nejoriginálnějšího hollywoodského studia, co jsem znal, bohužel k nejméně originálnímu studiu, který se mění v další továrnu na pokračování a přichází další důkaz, že nové nápady jsou pro chudáky, takže se budeme vracet do hlavy téhle holky, dokud Joy neumře, co? Někdy kolem její 30, typoval bych, jakmile se sny nevyplní. Oh, Supreme Court Justice! V hlavě 2. Riley Andersonová je zpátka a je rozhodnutá být nejlepší dívčí hokejskou v San Francisku, což je jako být nejlepší dívčí surfařskou v Kentucky. Přesto bude potřebovat pomoc, aby zvládla největší výzvu ze všech, puberta. Různý vsuvky z filmu budou anglicky, protože to alespoň jde najít. Pokud na to nezapomenu, vždy u toho budete mít alespoň překlad. Její tělo se mění. You're just changing. Její emoce vřou. A ona se začíná zajímat o tu starší dívku z Dovru, který jistě souvisí s ledním hokejem. I can join Team Redhead too. We can't say no to Val. Okay, no, you're so right. Dobře, ne, máš pravdu. Posedlost Valentinou Ortizovou se vymkla kontrole. Jestli byste se na to dívali v Číně nebo na Blízkém východě, je to prostě její velká faninka. Jasný? Oh my gosh, I love the red in your hair. Oh. Příšerky SRO ti ukázaly, že sny jsou něco jako velké pracoviště. Už se vám ukázal, že posmrtný život je něco jako velké pracoviště. A v hlavě vám připomene, že vaše emoce jsou něco jako velké pracoviště, když se nad tím zamyslíte, kde všechno ve vašem mozku je opravdu vzatý extrémně doslova. Wow, oni ty metafory natahují jako máma Pixar Spandex. Hlavně emocionální důstojník Joy se vrací, aby dokázal, že nevědomost je blaženost. It's fine. Locker rooms are places of mutual respect. Protože jediná emoce v její hlavě je popření. Well, this isn't working and that's fine. Everything's fine. This is hopeless. Mně se vrací, aby se naučil, že násilí se rovná legraci. Please, can somebody pinch me? A pak ji vyrazím na skládku. Strach a znechucení se tak nějak vrací za akční ceny a smutek se stále potlouká kolem, ale od té doby, co jsme se i v minulém filmu naučili přijímat, Riley needs you. je cpaná v rouře a ignorovaná, protože nikdo nechce být s takovou otravnou příliš dlouho. I've learned that every emotion is good for Riley. Myslíš? Myslíš, že je dost špatné, že tvé emoce jsou v přesile 4:1? Tak se drž poslední kousky radosti, protože se na mě nabalují špatné pocity jako výlet do hotelu Star Wars. Je tu ennui, což je anglický výraz pro Francouze. Excusez-moi, I've been waiting my whole life for this very moment. Rozpaky, které hrají docela malou roli, ale nečekal bych, že to studio stojící za rakeťákem bude tyhle emoce nějak zvlášť cítit. Závist? Vážně? Závist před touhou? Vzrušením, hladem, no to je jedno. A samozřejmě úzkost. May Havkiová je v roli pocitu, která dělá ze života noční můru naprosto dokonale. Hrají tak dobře, že tentokrát se úzkosti chytne každá postava. We can't go to high school without Bree and Grace. We don't know anybody. Oh la la, my phone? Where is my phone? Seriously? This is not happening. What if she's made a list of all her favorite players and we're not on it? I don't know how to stop anxiety. Ale nebojte se, děti, během víkendu se s úzkostí vypořádáte. Oh yeah, that's the stuff. Ve skutečnosti ji v dospělosti skoro ani nepocítíte. Upřímně. Yeah, sounds right. Back to the game. Tohle je možná největší lež, kterou Disney dětem řekl od dob filmu Pravá láska. Zvenčí uvnitř vzrušení, protože Riley prožívá nejhorší táborový zážitek od dob Křišťálového jezera, kde úzkost vytváří geniální plán, jak se dostat do hokejového týmu. Střelené góly, ale pokud je Riley ochotná obrátit se proti svým přátelům, přestat spát a spáchat loupež, nakonec získá vše, co chtěla. I'm not good enough. Hej, díky, úzkosti, říkej si, co chceš, ale práci si odvedl. Počkat, to nebyl ten vzkaz? Takže se shromážděte a prožijte zářivé dobrodružství, které může vaše dítě neurotizovat na úrovni George Constanzy. Jen se snažte necítit úzkost, není to tak, že by vaši přátelé věděli, jestli jste úzkostiví. Vždyť už to nejspíš poznají. A kdyby věděli, jak si úzkostiví, už by si s tebou nestýkali. Ve skutečnosti tě teď pravděpodobně odsuzí. Sledujete tohle video na notebooku, místo toho, abyste se věnovali práci, kterou dnes skutečně musíte udělat. Pravděpodobně propadneš ve škole, vyhodí tě a pak umřeš. Víš co? Zapomeň, že jsem něco řekl. Podívej tady. Hi everybody, I'm Pouchy. Jaké emoce si myslíte, že pokud právě teď prožívá? Víte co?
I find your lack of faith disturbing. Remember who you are. I take it back. You're not in trouble. You're dead where you stand.